30. letech ctihodný Páter Knox sestavil desatero přikázání, proti němuž by se žádný autor detektivních příběhů neměl zpronevěřit. O několik desítek let později ctihodný spisovatel Josef Škvorecký sepsal 10 příběhů, ve kterých záměrně tato přikázání porušil. A my jsme je televizním způsobem zinscenovali. A tak vy, milí diváci, si můžete vyzkoušet, zda jste schopni vyřešit kriminalistický rébus. Poznat, proti kterému přikázání se autoři provinili, a během krátké přestávky vydedukovat pravděpodobný závěr příběhu. Přeji vám příjemné pátrání. Zervildo. Dobrý večer, mistře. Co vám mohu nabídnout? Dvakrát rychlé šípy. Rychlé šípy? Co to je? No tak to je třetina kubánského rumu, třetina moskevské vodky a zbytek se dolevá čím, Vildo? Zbytek se dolevá čím, zánem, velmi no, správně. Tak, někdy, někdy vodou. Tak všechno? Ne, ne, ještě telefon. To, abyste si rychle mohli zavolat záchranku. No to jo. Tak to nebyl vtip, to je pravda. Tak prosím. Petro, víte, já už jsem delší dobu řídím jedinou filozofii. Filozofii poslední noci. Tak to jsme ve škole neprobírali. No. To chápu, to jste nemohli probírat. Je to filozofie jednoduchá, ale naprosto geniální. Smíš všechno, protože zítra možná zemřeš. A zítra to bude platit zas? Zítra, kdo pak ví? Zítra si lehnem do laku. Mm-hmm. Tak tohle jsem v jednom filmu už slyšela, ale pokud vím, nenatočil jste ho. Ne, ne. Zatančíme si. Praha spí, zmlkla náměstí, barev houst nevím, whisky smívá splín, dámu stověžatou rozděl blesk mačetou. Petro, vy jste talent. Nebi vzal svatou. Nesmírný talent. Já vím, ta vaše medicína. Krásná, vznášející, ale už starý pan Komenský prohlásil, že medicínu může studovat každý, kdo má lep ocelovou a zadek olověný. Vašeho zadečku by byla škoda. Tedy samozřejmě také vašeho talentu. Co vy víte o mém talentu? Tak to už nechte na mě. Vy jste typ Romy Schneider. Tvář andělská. Podní skrytý sex. Pana děvka, intelektuálka. Všechno v jedné osobě. To je dar od Boha. Nemůžete věřit. Já už se v tom vyznám. Pro jednu přece taky u vás hraje. Ano, taky. Jmenuje se Eva Adamová. Já jsem myslel, že už s tím krákáním přestala. No tak proč tak silná slova? No, moje žena taky zpívala. Už nespívá? Možná, že ano, ale já už to nemusím poslouchat. Rozvedli jsme se. Pojďme. Platí, Vildo? To kvůli tý zpěvačce? No, to snad nemyslíte vážně. Petro, za pár dní začneme točit. A já si s vámi musím promluvit o té roli. Chci vám ukázat pár snímků. A jeden z těch snímků je právě s Romy Schneider. Děkuji. Večer zas vrátí se den. A s ním se vrátí můj sen. Ale doktore, že jste se ani nepochlubil. Budete vyzovat televizní hvězdu a já se to dozvím až z novin. Jakou hvězdu, o čem to mluvíte? A já jsem vždycky říkala, že je jí pro medicinu škoda. Jestli bude mít talent po mamince, ale při medicíně zase nevadí, když nějaký to kilo přibere. Počkejte, tohle je zajímavé.
Novodobý příběh Romea a Julie na naši obrazovku. Režisér Weir svěřil role milenců Petrovi Weirovi, studentovi Damu svému synovi a mladé studentce medicíny Petře Hejdukové. Co tomu říkáte, doktore? Už ta schoda men. Petra a Petr. Jen aby se vám dceruška nezamilovala. Hoch, je to pohledný, syn režiséra. A co mlčíte, doktore? Víte co, Jano, skočte mě pro něco k svačině. Tak vidím, že vás to nijak nevzalo. Já jsem vždycky říkala, že jste suchár a to vás znám už 20 let, takže si to můžu dovolit. Je to důležité, vrátím se v noci. Máte pravdu, bude lepší, když si s Petruškou o tom promluvíte osobně. Pacientům to vysvětlím. Stavím se za kolegou Malkem. Akutní případy posílíte tam, zbytek zítra. Zuzanko, byla byste tak laskavá a vyzvedla mě to v lékárně, a? Samozřejmě, přinesu vám to na zkušet. Děkuju. Uh-huh. Tak co, Evi? Už jsi vyzkoušela kostým? Jistě, pane režisére. Co pak to do tebe vyjelo? Nic, co by? Netušil jsem, že jsi začala znovu zpívat. Já zas netušila, že jednou skončíš před základní školou s pytlíkem bonbonů v ruce. Ale prosím tě, to je trapné. Petra u mě hraje hlavní roli. Tak je musím poznat, musím se k ní přiblížit. Profesionálně, samozřejmě. To jsi mě říkal taky. Pane bože. Z čeho máš pořád strach? Z tebe. Že už od tebe neslyším poctivý slovo, že si potřebuješ pořád něco dokazovat. No, snad si nezačala žárlit. Přece nepolezu vlastnímu synovi do zelí. Nesnáším, když ze mě někdo dělá idiota. Ale prosím tě, nech to. Nech Evo, mě bej. Evo, pojď sem. Dobrý den, pane režisére. Tu lepku jsem přivezl Petrušce z Koreje, prý přináší štěstí. Promiňte, netušil jsem, že má Petra návštěv. Ani jsem vás neslyšel vejít. Já jsem Petr Vej. Já vás znám. Já jsem Petruštin otec. Promiňte, jestli jsem vás vylekal. Ne, ne. Petra se jenom na chvilku odskočila, tak... Tam byla strašná fronta. Tati, ahoj. Co tady děláš? No. To je Petr. My už se známe, to je v pořádku. To je fajn, že tě zase vidím. Ahoj, čau. Ahoj. Jsi tu autem? Ne, autobusem. Auto si vzala maminka do lázní, do Poděbrad. Prima. Tak to si s náma dáš aspoň skleničku. No. Chtěli jsme si připít na společnou práci. Trošku to... oslavit, tady seznámit se a... vyzkoušet si pár dialogů a tak. A já se vás vyrušil, ale nebojte se, já se dlouho nezdržím. Ne, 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 klidně zůstaňte. My se teď s Petrou uvidíme častěji, že jo? Mm-hmm. Tak těšilo mě. Mě taky, já držím palce. Díky. Naschle. Petro, jestli budeš mít čas, tak mě večer zavolej, jo? Jo, jasně. Domluvíme se na jindy. Tak ahoj, čau. A promiň. V pohodě, čau. Mám postavit na kafe nebo otevřem to dvě? Prosím tě, co? Tati, prosím tě. Proč to chceš všechno pokazit? Takhle si přece se mnou nikdy nemluvil. A ti nestalo se něco, mámě? Ne, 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 nic, to je v pořádku. No, vlasy s ní? O tom? Už jsem jí o tom napsala. Tati, tak proč jsi přijel? Novodobí Romeo a Julie. Můžeš mi to nějak vysvětlit? Ale
Tati, tady není co vysvětlovat. Proč si nám o tom nic neřekla? Proč si to musím dozvědět z novin jako poslední? Podívej, pořád to nebylo jistý. Přihlásila jsem se na konkurs a náhodou to vyšlo, no. Tak co je na tom? A patologie? Ale neboj, pořád. Děláme až v letním semestru. A do té doby ten film bude dávno hotový. Ještě nějaký námitky? A i kdyby. Poslechla bys. Víš, je to šance, jak prožít zajímavý život. A možná jediná. A já si ji nenechám vzít. Kolikrát jsem ti říkal, abys tohle svinstvo nebral. Ale tatínku, no tak. Umělci. Tak do umělce máš ještě moc daleko. Jsem první, kdo si troufnul tě vůbec obsadit. Ale já se tě o to neprosil, tatínku. Musíš se moc a moc snažit, aby taky nebyl poslední. Lepší než skončit jako ty. Co, jak, co ti myslíš? Je ti přes 50. Co jsi dokázal? Teda kromě toho, že umíš krásně kecat do novin. Možná, že nic. Ale ty jsi ten poslední, kdo mě to může vyčítat. Já jenom, že když nemá smysl tvá práce. No tak proč by ho měla mít má, ne? Ach tak, aha. Tak já jsem myslel, že vás tam učí, jak se chovat před kamerou, nepřehrávat. A oni z vás dělají filozofii. No budiš, no. Petře, ty jsi talent. Tohle vím. Ale to všechno samo o sobě nestačí. Tati, prosím tě! Co je? Tyhle ty keci se nech pro ty svý slečny. Co? Co ti vlezou do postele za jednu malinkou roličku? Ale to jsou už vás, ty, prosím tě, to je, co si toho vlastně dovoluješ? Protože mě štve, jak se pořád schazuješ. Mimochodem, vzpomínám si na tvůj slavný přípitek. Přicházím do věku, kdy muž ještě může, ha? Ale už nemusí. No, já vím, tatínku. Jenomže ty se chováš, jako když musíš, ale přitom vypadáš, že nemůžeš. Promiň, já jsem tohle nechtěl říct. Ale jo, chtěl. Jenomže neřekl, víš, protože jsem zbabělec, protože miluju tenhle ten barák, ty tvý zasraný prachy, tyhle ty krámy všude kolem. Já bych jinak utekl za mámou, víš. A kam bys si chtěl utíct? Těm svým chlapečkům, ke kterým tě to táhne a za který máš strach? Víš, že o tom nevíš? Mlč, ty říkám, mlč, sakra! Mlč! Mlč, prosím. Na uklidnění. No a já na povzbuzení. Tak se krásně doplňujeme, že? Jo. Petře, kdyby to byla Adamová, tak nejsem doma. Ale já jsem si myslel, že je to láska, tatínku. Nejhorší ženský jsou ty, které se řídí prvním citem. Ten asi se uslechtili, ale strašně hlouký. Tato, jestli můžeš, tak zapomeň na ty mý keci, nevím, co to do mě vělo. To nic. Noc má svá práva. Jdi otevřít. Dobrý večer. To je ale překvapení, že? Evo, nevíš, kam jsem dala ty odpovědi na inzeráty? Aha, tak jak tak na tebe koukám, tak ty ani nevíš, kolikátýho dnes je, že? Co je? Chceš něco na hlavu? Jo, kladivo. Aj. Zase jsme se špatně vyhájali, že? No, ty si můžeš dovolit tyhle launy, ty jo. Já musím stát každý ráno o 8:30 za Táru. Tak se mě brzo zbavíš, s jinou ti tu bude líp. To myslíš vážně? Nebo je to součást ranní toalety? Odejdu z Prahy, už jsem se rozhodla. Jo. No, nebo je to naopak a rozhodl se von. A pustil tě k vodě.
Holka, holka. Já jsem si myslela, že ten tvůj poměr... Tak tedy, promiň, tvůj vztah k Vejrově, jak se dnes říká, tržní. Kuk. No, jak tak s hrůzou pozoruju, holčička nám do toho plete city. Už jsi někdy viděla živou krávu před zrcadlem? Na mě podívej. Hele, víš co, s tebou dnes nic není, uklidni se, večer si dáme lahvinku, v klidu to všechno probereme, jo? Jako když se ohlašují zprávy. Co nejkratší telegram, aby to televizi nic nestálo. Na zkušebně tak strohý nebyl. Podle toho, co říkal, tak se z té role vzdala na přání táty a takový. Ale prosím tě, to je blbost. Kdyby věděl, jak jsem o tu práci stála. Ale když se u nás ukázal, tak jsem si myslel, že tě prostě umluvil. Petro, pro mě to byl taky šok, když jsem se dozvěděl, že to dělá ta Laštovková. Táta mě o tom při obsazení vůbec nic neřekl, opravdu. Stejně vím, proč to udělal. Naštval se, že jsem s ním nešla hned do postele. Počkej. Petře, promiň, promiň, je to tvůj otec, já vím, ale... Počkej, ty chceš říct, ale jako, že... Ale víš co, nechme toho, to je jedno. Já ho snad zabiju. Prosím tě, jak můžeš hned po ránu kouřit takový svinstvo? Jaký svinstvo? Je to sušená zelenina. Tudíž vitaminy i v zimním období a pravidelně po celý rok. Hleď, průměrně u nás vykouří každý 50 doutníků, včetně nemluvňat. Když jsi takovej fanda do vaření, proč jsi dal k policii? Mohl jsi otevřít hospodu a mít pokoj. Nebaví o jídle mluvit. Hleď, víš o tom, že průměrně za rok zdlábneš 10 kuřat? Jo, tak řeči o průměru ty mám nejradši. No. Když ty sníš celý kuře a já nic, tak průměrně jsme každý snědli půlku. Jo. Přitom ty praskneš a já hlady zhebnu. No, za takovej průměr ti pěkně děkuju. Jo, a průměrně každý třetí telefon je zbytečný. Příjem. Ano? Kde? Hned tam jedeme. Tak tenhle nebyl. Chcete něco pro uklidnění? Ne, díky, já to zvládnu, díky. No, dobře. A naši hoši, no tak něco málo vám povím, ale moc se netěšte. Víc toho budu vědět možná odpoledne, ale spíš až večer. Snad alespoň příčinu smrti, doktore. Pravděpodobně otrava prudkým jedem, ale jak povídám, podrobnosti až po pitvě. A doba smrti? Tak kolem půlnoci, možná, ale určitě ne dřív. Žádné známky násilí? No, zdá se, že ne. Ačkoliv, pojďte se podívat. Pojďte. Tohle bych užíval pravidelně. Musel trpět úpornými migrénami. Stačilo, aby někdo vyměnil lék za jed. No tak, tím pádem to máme vyřešený. Protože pachatel musí být někdo z nejbližšího okruhu. To je chytrý. Já ale počkám na výsledky laboratoře. No tak my tady uvažujeme o vraždě, ale stejně tak by to mohla být sebevražda. Ale prosím tě, už jsi viděl někoho, kdo si na ráno telefonicky objedná buzení a hned na to si sáhne na život, já teda ne. Cítě. Máme telefonní aparát. Já mám druhý aparát u sebe nahoře. Dost dlouho to zvonilo, mohlo být tak kolem 6. Tak jsem to zvednul a šel jsem probudit tátu. No a... Tady jsem ho uviděl. Nevíte, já vydržím hodně, ale když jsem poznal, že je mrtvej, tak udělalo se mě strašně zle. Pak jsem zavolal vás, ale... Ne, to není sebevražda tohleto.
Podívejte se mu do šuplíku. Má tam smlouvu na další věc. To pro něj byl impuls ke všemu, ale ne ke smrti prostě. Tu kávu jste dělal vy? Ne, to už tady bylo. Takže vy jste věděl hned, že se jedná o vraždu. Ale ne, to ne. Myslel jsem si, že dostal infarkt nebo nějaký další záchvat. Podívejte se. Nestačil ani vypnout počítač. Víte, my jsme se na něm občas nechávali vzkazy. Jenže tenhle ten už jak se nedopsal. Není? A můžu jí tam nechat vzkaz? Ano, ať určitě zavolá ještě dnes otce do Brna, je to důležité. Děkuji. Kvůli tomu přeobsazení jsme se dost pohádali. Tak stejně byste se to dozvěděli od šoféra, co nás vezl domů. Kolik to bylo hodin? Tak kolem 7. Hádka pokračovala i doma? Ne. Šel jsem sem do pokoje. Chtěl jsem se učit. Pustil jsem si věž, ale nějak jsem se nemohl prostě soustředit. Pak taky dvakrát volala ta zpěvačka Adamová, pak už jsem to nezvedal. A co chtěla? To já nevím. Jak jsem zaslechl její hlas, tak jsem to položil. Jaký byl mezi nimi vztah? Myslím, mimo pracovní. Tak přes noc u něj nezůstávala, jestli myslíte tohle. Ale co si pamatuju, tak to tak bylo se všema. Víte, on táta v podstatě chtěl žít sám. A to vždycky nejvíc, když s nějakou byl. Nikdy to nemělo dlouhý trvání. A Adamová byla poslední. Víte, jak se říká, už to byl pas. Hádali se. A teď to byla ta Petra Hejduková? To ne. Teda spíš měla být, jenže nějak mu to nevycházelo. Možná proto byl tak od rána nervózní. Právě nejvíc to schytávala Adamová na zkušení. On na ní nekřičil, to ne, ale mluvil tak ironicky. Řekl jí, vážená slečno, když už to nespravíme líčením, tak aspoň v intonaci by se mělo zdát, že vám je 25. A jak na to reagovala ta Adamová? No, jak? Rozbrečela se. Ona teda už od rána vůbec měla nějak vlhko v optice. Tak... Vraťme se ke včerejšímu večeru. Říkáste, že asi po 10. jste zaslechl ze zdola hlasy. To jo, ale jenom matně já. No, byla to Adamová nebo ta Hejduková? Nebo nějaká třetí. Ale prosím vás, tak já nevím, když ženský ječej, že jo, mají všechny stejný hlas. A já teda myslím si, že ta Adamová... Ale Petru si vůbec nedokážu představit. A co ten vzkaz na počítači? Petra je T. Nic vám to neříká? Nejdřív jsem si řekl, Petra je travička. Ale to je nesmysl. Táta nikdy takový slovník nepoužíval. Ale prosím vás, proč by to dělala? Že jí vzala roli, nebo... Příteli, vraždí se bohužel kvůli větším maličkostem. A tohle třeba pro ní až taková maličkost nebyla. Vy jste byla v poslední době s režisérem Vejrem denně. Spozorovala jste něco, co by jaksi vybočovalo z normálu? Ale prosím vás, to byste se musel zeptat jinak. Celá tahle práce je nenormální, takže kdyby z toho nenormálu něco vybočovalo a tvářilo se to normálně, tak by mě to asi praštilo přes nos, ale takhle. A co přeobsazení Petry Hejdukové? No, tak to je teda šílenství, protože když vezmete něco horšího, když už máte něco jasně lepšího v hrsti, jenomže nějaký důvod mít musel. Ať byl jaký chtěl, tak v obsazování chyby nedělal. Ty prášky jste mu z lékárny vyzvedla vy. No. A hned jsem mu tam šoupla jednu s jeden, jo? Prosím vás, proč bych to dělala? Promiňte, že se ptám. Ale třeba taky patříte do řady jeho odložených milenek. Ježišmarja, promiňte, pane kapitáne, ale kdybych měla zavraždit každýho, kdo mě opustil, a mě kdyby zavraždili všichni, který jsem opustila já, tak jste nemuseli dělat sčítání lidu. Jestli umíte všechno jako přehánět.
Zrovna jsem chtěla vyjít z kostýmérny, když se přede dveřma zastavila Adamová s Rejžou. Ona byla hrozně ubrečená. A slyšela jste, co si říkali? No, slyšela. Teda jenom poslední slova. Adamová zaječila, počkej ty... Řekla děsně zprostý slovo. Ano. Potom dodala, nejraději bych tě zabila. Ano, takhle nějak to řekla. Ježišmarja, přece si nemyslíte, že to doopravdy udělala. Magistra není doma, přijďte pozdějc. Co mám řekla? Míjdeme za vámi, slečno Adamová. Kriminálka. Cože? Teď v noci? Tak pojďte dál, hned vstanu z mrtvých. Usnula jsem v křesle. Ale kvůli tomu jste asi nepřišli, co? Ne, to ne. Já jsem kapitán Malina, můj kolega nadporučík Švestka. Hotovej míchanej kompot. Nemáte tam ještě nějaký oborůvku? Cože? Ale to nic. Jsem si jenom vzpomněla na jednoho spisovatele mýho mládí. No, můžu vám nabídnout akorát kafe. Tohle už je prázdný. Udělejte si ho radši pro sebe. Myslím, že ho budete potřebovat. Okamžik, to je pro vás. Petro! Promiňte. Touhle dobou měla volat moje dcera. Cože? Ano, ano. Samozřejmě. Ano. Určitě přijedu. Stalo se něco? Není vám špatně? To nic, to... To přijde. Podívejte se, doktore. Já s váma podpírám tenhle barák už 20 let, takže o vás už něco vím. A cítím, že jste se dostal do malé ruby, anebo Petra. Můžu vám nějak pomoct? Pro mě to byl Bůh. Ne, protože to byl režisér, že mi svěřil tu roličku. Věřila jsem mu prostě. Proto mě to taky tak sebralo, když jsem ho uviděla s tím dítětem. Myslíte tu Petru Hejdukovou? Dneska je v módě, že si mladý holky berou pány v letech s ním a nemusí mít aspoň starosti s novomanželskou půjčkou, že? Jenomže ona se zakoukala do Petra. A nebylo možné, aby to ten starý pras... Promiňte, aby to neviděl. Prostě jsem to nezvládla, no. Druhý den jsem se na té chodbě sfeminizovala do trapnosti. Ztratila jste nervy? Jo, ztratila. Úplně a beze zbytku. Řekla jsem mu hrozný věci. Ta kostýmerka by musela být hluchá, aby to neslyšela. Ale ona taky slyšela tu vaši výhrušku, že byste ho nejradši zabila. To je nesmysl. Teda, ne, že bych to neřekla, ale je to nesmysl. Když mě to popadne, tak ve vzteku, tak to jsem schopná udělat lecos, ale ne s chladnou hlavou. Já nejsem běžec na dlouhý tratě. Proto taky jsem, co jsem, a ne hvězda v národním. Kde jste byla včera večer? Já. No? Jako každý večír v posledních 10 dnech od 8 zpívám v Romanetu. Do kolika? V půlnoci to balíme. Pak mě saksik hodil autem domů, teda Honza Macor. Můžu si půjčit tyhle noviny? Asi vám to bude něco platný. V nejhorším vám vyluštím křižovku. Co? Jo, kde vás najdem přes den, kdybychom vás ještě potřebovali? The show must go on. Cože? Ale to je takový přísloví, co mají americký herci, že představení musí pokračovat, i kdyby. Takže odpoledne zpívám s kapelou a večer na Ostro tam tež. Bohatý život barový zpěvaček. Pitva nekla mě prokázala přítomnost v Hioskinu. No prima, co to je? To je lék, který se užívá při srdečních chorobách. Tady jsou čísla. Jenomže v malých dávkách, rozumíš? Dávka, kterou měl vejr v sobě, způsobila zástavu srdečního svalu. Hioskin požil ve 23.00, buď v tabletě místo prášku na spaní, anebo rozpuštěný ve vodě. Ve 24.00, přesně podle dávky Hioskinu, nastaly bolesti. Toho zřejmě probudilo. No,
pochopil, co se stalo, stačil ještě dojít k počítači. A napsat už jenom ten podivný vzkaz, jenomže mrtvý byl dřív, než ho stihnul dokončit. Tak to je asi tak všechno. Ahoj. Ten Hillskin dá se sehnat běžně. Víš přece líp než já, že sehnat se dá cokoliv, včetně rakety, země, vzduch. Na to sehnat Hillskin, na to stačí mít dobrýho známýho v lékárně. Ahoj. Počkej chvíli. Udělá to někdo v afektu nebo s rozvahou? Co myslíš? Chtějí na mě rovnou rodné číslo pachatele. Prosím tě, to je otázka pro psychiatra. Za předpokladu, že to bude tak dobrý psychiatr, jako já jsem patolog. Ahoj. To jsi mi teda pomohl. Ale kam ten spěch, slečno Hejduková? Co tu chcete? To si pro vás, když neberete telefon. Nadporučík Švestka, kriminální policie. Tady je Landa. Prosím vás, mohl bych mluvit s někým, kdo vyšetřuje smrt režiséra Vejra? Že mě přeobsadí, mi došlo ve chvíli, když jsem mu dala tu facku. V taxiku mě začal z něčeho něco šahávat, tak jsem mu jednu vrazila. Řidič zastavil a já jsem šla domů. Tak vy jste mu dala facku? No, když jsme jeli z toho baru. A mohla byste nám to popsat trošku podrobněji? No, tak to bylo v neděli. On mě pozval na skleničku do Romaneta. Lichotilo mi to. Děkuju. Všichni ho tam znali. Pak zahlídl tu zpěvačku. Evu Adamovou? Ano, ano, Adamovou. A když ji tam viděl zpívat, tak se najednou začal rychle dekovat. Teda nabídl mi, že si probereme roli v klidu u něho doma. No, vezl mě domů a úterý jsem dostala ten telegram. Nebylo vám to líto? Líto? Táta chce, abych dělala medicínu po něm a já jsem na chvíli podlehla iluzi, že bych mohla být herečka po mámě. Když byla stará jako já, tak šla z role do role, dokonce točila i s panem Vejrem. Ale pochopila jsem, že u Vejra se musí za roličku platit jaksi činy. Rozumíte? A za to mi to nestálo. Takže táta může být klidnej, bude mít s dcery doktorku. A víte o tom, že byl v pondělí za Vejrem? Táta? A co by tam dělal? Snad si nemyslíte, že... No to snad to, ale... Uklidněte se, to jsme přece neřekli. Uklidněte se, jak byste četla... Tohle. Petra je to... No, kdyby tam bylo jiný písmeno, kterým začíná nějaká nadávka. Já nevím, blbá, pitomá. Ale to... Petra je to... Co to má znamenat? Tohle napsala Vejr těsně před svou smrtí. Proboha, ale já... Co jste dělala včera? Byla jsem v pokoji, tedy na koleji v pokoji. Já snažila jsem se učit. Může vám to někdo dosvědčit? Nevím. Já. Moje spolubydlící je na horách. Já nevím. Promiňte. Vy si myslíte, že to znamená travička, ale já jsem to neudělala. Ježišmarja. Chudinko moje malá. A co to bylo, infarkt? Holby, infarkt. Byl otrávený. Pane Bože. Evo, co jsi to udělala? Heleď, přihlásil jsi nám... Jeden hvězdář amatér. Prej by pro nás něco měl. Co mají hvězdy společného s touhle vraždou? No tak tenhle ten hvězdář amatér bydlí přímo vile režiséra Vejra. A občas mu daleko let sklouzne do protějších oken. Rejša by tomu řekl Švek. Je to typický příklad galaxie, kterou vidíme jaksi ze zhora. A všimněte si, prosím, pánové... Nás, pane Lando, zajímají spíš ty hvězdy naproti. To jsem předpokládal.
Ano, a proto jsem si to taky všecko tady písemně zrekapituloval, abych vás nezdržoval. Tak zkrátka, včera večer jsem se díval na televizi, nuda jako obyčejně, a tak jsem si raději šel postavit vodu na čaj, když v tom jsem zaslechl nějaké auto venku. Mohlo být tak, no přesně kolem 10:30. A že to víte tak přesně? No, zrovna totiž začaly Události komentáře. Víte, běžel jsem tedy k oknu a uviděl jsem, jak před vilou režiséra Vejra zastavila stará škodovka a z ní vystoupila ta zpěvačka Eva Adamová. Nemýlíte se? Ta má na tu dobu bezpečné alibi. Pane, tímhle dalekohledem poznám vzorek ojetých pneumatik na 500 metrů. Natož abych nepoznal tu čůzu Adamovou, víte? Mohl bych vám popsat všechna mateřská znamínka na jejím těle. Patrně se vracela z nějakého vystoupení, protože jsem si všimnul spod rozepnutého kabátu, že jí koukaly černé minišaty. Víte, no, co bych vám... Moment, já se musím podívat... Černé minišaty, zazvonila, ano, a režisér Weir ji pochopitelně otevřel. No. A co bylo dál, pane Landa? Dál byl čaj. Cože? Ano, začala pískat konvice, tak jsem si odskočil zalít čaj a než jsem se vrátil k dalekohledu, to mohlo být takových, no, 3 minuty, tak... Auto bylo pryč. Odjelo. Auto odjelo. Bez ní. Jí jsem za chvíli uviděl v ložnici. Lépe řečeno, její siluetu, protože režisér Weir si nedávno opatřil žaluzie. No, asi věděl proč. Čím jste si tak jistý, že ta silueta patřila Adamové? No, kdo by to, prosím vás, byl jiný? Nebo si myslíte, že si pozvala nějakou kamarádku? Ne. Silueta Adamové se objevila v ložnici, došla k posteli, k něčemu se sklonila a po rychlém odchodu se zhaslo. Ano, okna vedou bohužel na druhou stranu do zahrady, takže tam ani ten nejlepší dalekohled, víte, pánové. Ještě jsem se jaksi snažil chvíli dívat a když už se v ložnici nic zajímavého nedělo, tak jsem šel spát. Kdybyste ovšem měli zájem ještě... Pane Lando, nevím, jak bych vás... Ne, děkovat mi nemusíte, já jsem přece ze staré školy, já vím, co je moje povinnost. Vaší povinností je ctít soukromí druhého. Jakým právem nahlížíte dalekohledem do cizích ložnic? No, dovolte, já, no, moje svatá úcta k pravdě, kdybyste viděli ty nemravnosti tam... Člověk, co leze lidem do soukromí, nebudí velkou důvěru, pane Lando, spíš naopak. No, snad si nemyslíte, že... A proč ne? Byl starý skoro jako vy a přitom se mu v ložnici střídali holky, na jaký vy byste si nedovolili ani pomyslet. Tohle je slabá náhražka, pane Lando. Závist je rodná sestra nenávisti. Závist, pane Landu, je kolikrát větším důvodem k vraždě než cokoliv jinýho. No, pro Krista pána, pane, řekněte něco. On se snad zbláznil, nebo... Taková prapodivná hosta. Evičko, prosím tě, říkali jsme si... Po první době. 1, 2, 3, 4. No, Estakov. Dobře, tak Estaková. No, tak ještě. Taková prapodivná hospoda. Nikdo ti ani vody nepodá. Za pultem šenkýř nečině se mračí pod sklem hníza. Promiň, počkej, hrajte film bez mě, potřebuju si něco vyřídit. Co je? To jsou věci.
Pánové, dáme si tu novou orchestrátu. Ale vráťo, prosím tě, nespomalu. Raz, dva, tři. To vám nevadí, že ten váš svědek je starý šmírák? Když si představím, že tím svým dalekohledem mohl spočítat všechny chloupky na mém těle, tak jste mohli mít klidně o jednu vraždu víc. Zůstaňme zatím u té jedné. Proč jste nám zatajila tu večerní návštěvu? Já ani nevím. Snad abyste si nemysleli, že je... Tak dobře. Po desátý si kluci z kapely dávají večeři. Tak jsem si půjčila od našeho saxofonisty klíčky. Teda, on o tom nevěděl. Vzala jsem je z jeho kabátu všechny. Mě totiž celý den bralo svědomí, že Vejrovi křivdím a že Petru převobsadil kvůli mně. Tak jsem mu volala, jenom že on to vždycky pověsil. Tak jsem se tam rozjela. Jo, houby jsem mu křivdila. Petru sice převobsadil, ale o mě v tom teda než. Kedy jste tam přijela? Ani mi nepustil dál. Jenom mě udělal krátkou přednášku. O čem? O ženských. Mluvil o nich jako o drůbeži, víte, s takový ty svý chlapský nadřazenosti, tak jsem se otočila a jela jsem zpátky sem. Ale pan Lenda tvrdí, že vaši siluetu v zápětí viděl v ložnici. Tak to se mu asi strhla čočka. Jsem vám říkala, že mě nepustil dovnitř. Teď je mi jasný, proč nechtěl, abych šla dál. On tam totiž měl jinou. Teď jemu se ani křivdit nedalo. Všecko nejhorší byla pravda. Nevadí vám, kdybych si dala panáka. Prosím. Děkuji. Vy si myslíte, že jsem ho otrávila já? To jsem přece neřekl. Ale, pane kapitáne, v afektu bych ho byla schopná vzít něčím přes hlavu, to připouštím, ale afekt je, pokud vím, věc okamžiku. A ne, abych bytný ukradla nějaký jedovatý prevít. Celý den ho pak nosila v kabelce, když jsem notabene do dneška nevěděla, že něco takového vůbec existuje. Stává se všelicos. Nečetla jste náhodou o tom případu strážného z Komárna? Co, taky je? Pistole. Ten strážný byl neobyčejně malé postavy. No jo, mindrák. Jednou v sobotu odpoledne šel z práce kolem jedné zahrady. Tam uviděl mladíka s velmi hezkou dívkou. Toho mladíka znal trochu od vidění. Dívku neznal vůbec. A stačilo to. Zastřelil je. Vlivem, jak jste správně řekla, komplexu méněcenosti, hloupého, pochopitelně, se v afektu vrátil do továrny. Pozor. Skoro celé 3 kilometry. Tam vypáčil skříňku, vzal pistoli a zase pěkně celé ty 3 kilometry. Zpátky k té zahradě. A zastřelili. Oni už tam nebyli, vnikl tedy do domu a když je nenašel ani tam, tak z nashromážděné žárlivosti zastřelil mladíkovi rodiče a 2 bratry. Protrahovaný afekt se tomu říká. V tomhle případě trval přes 2 hodiny. Jak jste mě zdrtil. Už mi nikdo neuvěří vůbec nic. Podívejte se, v naší rodině se doktorské řemeslo dědí. Už můj pradědeček byl doktor, pak děda, otec samozřejmě. Nemohl jsem bohužel mít děti, trpím testikulární azoospermií. Tedy chci říci, že jsem už nemohl mít víc dětí. No a tak musela štafetu převzít Petruška. Naštěstí to udělala docela ráda. Už od malička chtěla být doktorka. A teď se do toho vžijte. Taková veselá, hezká holka. A najednou se dostane do televize. Světla, kamery, trocha té světské slávy. Ne. Dovolíte? Jistě. Na tohle všechno jsem nechtěl riskovat a tak jsem se vypravil za režisérem Vejrem. Ano, to bylo v pondělí večer. Vy jste se znali? Jen nepřímo. S vyprávěním mé ženy. Kdy jsi s ním něco točila? To ještě nebyla Petruška na světě. No a co, pan režisér? No tak když jsem mu vysvětlil, že se bojím, aby se z Petry nestala pochybná hvězdička, když může být dobrá doktorka, tak to uznal. Své dceři jste to řekl? Petře? Ne, Vejr mi slíbil, že jí pravý důvod neřekne, že se vymluví třeba na kamerové zkoušky, nebo se já vím, že není fotogenická. Ale ona je fotogenická. Aspoň
Mně tak připadá. To vím až moc dobře. Víte, já se musím přiznat, že být mě o čtvrtstoletí míň, tedy chci říci, nebýt to moje dcera a mě být o čtvrtstoletí míň, tak... Měl jste strach, že by se Petra mohla zamilovat. A vy se divíte? Podívejte se na ně. Samozřejmě, že jsem měl strach. Ne, ne, pro Petru bude mnohem lepší, když se naučí pořádně diagnostikovat apendicitídu, než hrát štěky v televizi nebo obskakovat nějakého vězdu manžela. A tohle to všechno jsem Bejrovi řekl. A on mě poslechl. To jsem ještě netušil, že se to všechno vyřeší tak brzo samo, tou nešťastnou smrti. Kdyby samo, pane doktore, tak jsme vás neobtěžovali. On mu k té smrti někdo pomohl. Já nevím, jak bych vám mohla pomoct. Já s tímhle případem nemám nic společného. Ale režiséra Vejra jste znala, nebo ne? No. Stejně byste se to dověděli, tak co? Občas jsem Petrovi, tedy jako jeho synovi, dala pár prášků na uklidnění. Vyjadřujte se přesněji, magistro. Nedala, ale prodala. A nebyly to prášky na uklidnění, ale na pozbuzení. Permetrazina podobně, že? Ježiši Kriste, no a co? Podívejte, kdyby mi bylo o 20 míň, tak... Tak co? Tak bych si vydělávala na živobytí jednodušeji. Vy vůbec netušíte, co to je, když zůstane ženská sama. Hejte, magistra, tohle na mě neskoušejte. Průměrně každá třetí to na mě zkouší, ale nemá šanci. Vraťme se k režisérovi Vejrovi. Jemu jste dala taky nějaký prášky na povzbuzení? Tak to ne, to tedy ne. Proboha, co si o mě myslíte? To bylo úplně naopak. On se dověděl, od koho Petr ty prášky má a přišel mi vyhrožovat, že mě udá. A proč to neudělal? Protože se tady seznámil s Evou. Potom na to, jak si zapomněl. A sakra, vy byste si z fleku mohla zařídit lékárnu. Myslíte tohleto? No. To je všechno pro mou vlastní potřebu. Jo. No samozřejmě pro pár přátel. Aha. No a takovej Hyoskin, ten by se tu nenašel. Ano, to je lék. Ale taky jed. Nemám pravdu? A jak se tak dívám, Adamová si ho mohla vypůjčit i bez placení. Děkuji. Teď už můžu jít? Jistě. Okamžik. Ještě vám dlužím tohle. V tajence mi něco chybí. Děkuji. Jo, a Petru přeobsadil pan režisér po domluvě jejího otce. Žádné výčitky mít nemusíte. No, jestli mám být upřímná, tak mě se Laštovková k mladýmu Vejrovi hodí nějak líp než Petra. Já nevím, ale tyhle dva mě k sobě nějak nešly. Ne, mě se líbí. To pak, to by špatně dopadlo. Co by špatně dopadlo? No, nevím, ten film nebo... Vážně vám na nich nepřijde nic šejdrem? Šejdrem? No to si musím vzít brejle. Mně připadají jako ideální dvojice. Ideální sourozenecká dvojice možná, jenomže v tomhle filmu měli hrát milence. A nevím, no, asi je to ženský instinkt, kterým jsme my drůbež občas proti pánům tvorstva ve výhodě. Nebo vy snad máte taky instinkt, pane kapitáne? Nemám. Nejsem drůbež. Pracuji čistě dedukcí. A někdy mi pomůže i náhoda. No, tak kdyby vám tak chtěla pomoct i v tomhle případě. To je dobrý. Pokud se ještě někdy budeme muset sejít, tak doufám, že to bude už jenom kvůli té tajence. Sežeňte mi doktora Seiferta, že s ním potřebuji i hned mluvit. Petra je travička, ale táta nikdy takový slovník nepoužívá. Ideální
ideální sourozenecká dvojice možná, jenomže v tomhle filmu měli hrát milence. Nemohl jsem bohužel mít děti. Trpím testikulární azoospermí. Testikulární azoospermie? No jak bych ti to šetrně vysvětlil? To je nepřítomnost živých spermí v ejakulátu. Promiň. Takový chlap může všecko, rozumíš? Ale nemůže mít děti. A já na chvíli podlehla iluzi, že bych mohla být herečka po mámě. Když byla stará jako já, šla z role do role. Dokonce točila i s panem Vejdem. Sežeň všechny, co souvisí s touhle vraždou, ať přijdou na 7:00 do vily režiséra Vejra a my pojedeme do Poděbrad. Do Poděbrad? Proč pro boha? Heleď, říká se, že průměrně každý pátý policajt je vůl. Jo, no. A já mám tu smůlu, že musím narazit zrovna na toho pátýho. Jo. Tak vážení, trochu pozornosti, prosím. Rád bych vám teď pověděl, k jaké pravdě jsem dospěl v tomto případu. Všechno začalo fotografií a článkem v novinách. Pan doktor Hejduk, otec Petry, se tak dozvěděl, že dcera má hrát ve filmu. To bylo v pondělí. I hned za ní odjel do Prahy, ale když zjistil, že dcera by se sama role nevzdala, navštívil večer režiséra Vejra. Pane doktore, důvod, co vás k tomu vedlo, řekněte nám to v kostce. No velice krátce. Já si myslím, že Petra by měla být lékařkou. Má k tomu všechny dispozice. A stát se herečkou, to není zrovna nejistější povolání. To byl důvod, co jste řekl panu režisérovi. Ano, dá se to tak říct. Pan režisér pana doktora ku podivu nevyrazil, jak by se dalo předpokládat, ale naopak Petru okamžitě přeobsadil. Trochu neobvyklé, Petra je plnoletá, nemusel se ohlížet na mínění pana doktora. Co jste si o tom myslela vy, Petro? No já do dneška vlastně nevím, proč mě pan režisér Vejr přeobsadil. Mluvil o tom, jakože... Konflikt mezi vámi nebyl? Žádný? To ne, to... Vůbec žádný? No, akorát mě vysvětlil, že nejsem fotogenická, že... Ne. Předtím nebyl mezi vámi konflikt? No, žádný? Obtěžoval mě, tak... No? A nemáte dojem, že to byl ten důvod? No, je to možné. Já myslím, že trochu pravdy na tom bude. Teď tu máme vás v celém případu nejvíce podezřelou. Vy jste byla poslední, jak se to říká, důvěrnou přítelkyní pana režiséra, ano? No, dá se to tak říct. V neděli jste ho zahlédla v Romanetu, jak svádí tady Petru. A hned v pondělí jste ho v televizi napadla. Sice jen slovně, ale řekla jste před svědky, že byste ho nejraději zabila. No, jak jste pak reagovala na přeobsazení Petry? No, já jsem si myslela, že to bylo kvůli mně, že jí přeobsadil, proto... A že... tak? No, tak jsem ho jela navštívit. A on mě nepustil dál, jenom mě... Prostě udělal krátkou přednášku. No pak, co pak? No pak jsem jela zpátky do baru. Zůstaňme teď u toho tragického večera, kdy byl pan režisér zavražděn. Podle soudní pitvy pozřel jet něco po 11:30, tedy po vašem údajném odchodu. Pane Lando, vy jste viděl čirou náhodou, jak příjezd slečny Adamové, tak i jejich rozhovor. Co bylo dál? Dál? Dál byl čaj, já vím, ale ten přeskočte a řekněte mi, co jste potom dál viděl. Zpěvačka Eva Adamová zazvonila a režisér Vejr ji otevřel. Ano. A pak? No, pak už nemohl vidět nic. Pak jsem už viděl jenom siluetu Evy Adamové. Děkuji vám, ale slečna Adamová tvrdí, že tím autem odjela. Tedy v ložnici musela být jiná žena. Proto vás pan režisér nevpustil dovnitř. No, měl jste pravdu. Měl ten den jinou dámskou návštěvu. Ale ta se také dlouho nezdržela. Ani nevypila nabídnutou kávu. Tu jsme našli ve středu ráno ležet netknutou na stole. Co bylo dál? Ne, nemusíte odpovídat, to je akademická otázka. Hodit. Dáma odjela.
Pan režisér si vzal prášky na spaní, ulehl, o půlnoci ho probudili silné bolesti, tak silné, že pochopil. Poznal, že umírá, chtěl synovi zanechat důležitý vzkaz. Došel tedy k počítači, ale stačil už napsat pouze Petra je T. A teď si položme otázku. Chtěl tím označit vraha? Omyl. Neměl vůbec tušení, že umírá nepřirozenou smrtí. Chtěl zanechat informaci, kterou by se syn nikdy nedozvěděl. Pane doktore, vy jste se nám přiznal, že trpíte nemocí, která se jmenuje jak? Je to intimní záležitost, ale u soudu by se to všichni tak jako tak dozvěděli. Já skutečně nevím, co bych vám na to odpověděl. Jak se tady nemocí jmenuje? No což? Testikulární azoospermie. Tak, jde o nemoc, která způsobuje, že muž nemůže mít děti. Z toho, pane doktore, plyne jediné. Petra není vaše dcera. Jediná osoba ví, kdo je pravým otcem Petry. A ta osoba by nám mohla i rozluštit onu nedokončenou záhadnou větu Petra je T, která znamená Petra je tvoje sestra. Osoba, která to ví, je i vrahem režiséra Vejra. Přiveďte paní Hejdukovou. Prosím, paní Hejduková. Paní Lucie Hejduková, zatýkám vás pro důvodné podezření z vraždy Rudolfa Vejra. Na pane kapitáne, pro mě je to ještě neuvěřitelnější než ten případ toho strážního z Komárna. Pokud jde o kriminalistiku v lásce, nic není vyloučeno. Hejduková se taky až z novin dozvěděla, že Petra má hrát u režiséra Vejra. A v úterý dostala dopis, kde jí Petra dost jasně naznačila, že jí pan režisér chce dostat nejen před kameru. A ona si uvědomovala, že když u Vejra začínala ona, takže to taky skončilo v posteli. No, kdyby jenom to skončilo do těhotenství. Ale o tom Vejrovi nikdy neřekla a pan doktor Hejduk se jí na to nikdy neptal. A tak když v novinách viděla tu fotku, jak se Petra s Petrem usmívají, jak jsou šťastní, a přečetla si dceřin dopis. Dostala vztek a strach. Strach, že se jí dcerunka vyspí nejenom s vlastním bratříčkem, ale dokonce s vlastním tatínkem. Krásný i ojdypáček. Z Poděbrad, kde byla naléčený, je to autem do Prahy kousek. V sanatoriu měla pokoj v přízemí, po večerce utekla oknem. Před 10:00 byla v Praze, zaparkovala někde v postranní uličce. Do vily vešla zadním vchodem, který znala ještě z doby, kdy byla jeho milenkou. A proto ji náš hvězdář amatér neviděl. Mimochodem, ten bude taky popotahován. Pro voajérství. Pro cože? Po našemu se říká kvůli vášmírování. No a po 10:30, když byste odjela a pan režisér v kuchyni vařil kávu, hupsla paní Hejduková do ložnice, šoupla mu tam ten jed, pak se už dlouho nezdržela, řekla mu, buď zdravej, a o půlnoci hajala v Poděbrady. Tak vidíte, nakonec jste tu tajenku přece jenom rozluštili. Vaší zásluhou, díky vašemu instinktu. Vy jste byla první, kdo řekl, bratr a sestra. Já do té doby nevěděl nic. Takový instinkt bych potřeboval. Nechtěla byste jít v policii? Ne, kdepak. Já mám vražna do smrti dost. Jdeme s kapelou na turné. Na jak dlouho? No, to nevím. Možná natrvalo. Mám Prahy plný zuby. Ta aféra s Vejrem mě dala zabrat. Ale od teďka žádná láska, žádný citový vztahy. Jenom pro zdraví a s chladnou hlavou, to vám přísahám. No vidíte, já si myslel, že bych vás mohl třeba zítra pozvat do kina. Na Václaváku dávají ten nejnovější film s tím Schwarzenegger. Mně se líbil Gérard Philippe. Od té doby už vlastně doopravdy nikdo. Nebuďte smutný, kapitáne. Teď budu zpívat jenom pro vás, jo?
Praha spí, zmlkla náměstí, barek houst nedým, whisky smívá. Živou vodu, jestli vůbec něco takového máte. Samozřejmě, v tom případě bych vám doporučil naši specialitu rychlé šípy. Ve sklepích zazní hráčů smích, slaví stoletou svatbu s ruletou. V nočním klubu dnes hrají jenom jazz, spláchne přítel džin i můj splín. Děsí mě, když přijde den, každým ránem končí sen. Kdo by chtěl zpět do prázdných stěn? Smutek teď zertů mých sejmul otisk, z tvých očí se vytratil smích. Pro jednu noc, i když byla by poslední, s každým, kdo přijde, tančím, než se rozední. Pro chvíli štěstí a pro chvíli naděje, snad se tak moc neděje. Dávám životu vše, co mám, každou noc náruč otvírám, ve dne však tiše umírám. Zhasly už lampy, já vidím břeh kampy, jdu po nábřeží, o nic neběží. Pryč je jen jedna noc a s ní pryč jeden sen, kdo teď spát večer vrátí se den. Večer zas vrátí se den a s ním se vrátíme.